Dobrý den, vítejte u dalšího dílu ze série tanky. Dnes je tady německý tank A7V. A7V byl německý tank z první světové války. Německo význam tanků dlouhou dobu podceňovalo a tak teprve roku 1916 začal vývoj těchto obrněnců. Jejich výroba začala až v polovině roku 1917, přičemž počet 20 kusů byl zcela zanedbatelný. Navíc tanky A7V byly kolosy s 16 členovnými osádkami, což bylo prakticky v boji pro problematické. Teprve v březnu 1918 se zjistilo, že tank má absolutně nevyhovující jízdní vlastnosti v terénu. Německá armáda proto bojovala víc s tanky než s vlastními. Posádku tvořilo 16 až 18 mužů, pancéřování bylo na bocích tlusté 20 mm, na přídí 30 mm, hlavní zbraní byl kanon Norfeld ráže 57 mm, a sekundárními zbraněmi bylo 6 km 7,92 mm. Tři tanky A7V se v roce 1918 zúčastnili u Serovero francouzského městečka villers bretonio první tankové bitvy v historii, ve které se střetly s třemi britskými tanky Mark IV. Potyčka skončila poškozením dvou tanků Mark IV ženské verze, zničením vedoucího německého tanku a ústupem z dvou A7V. Toto by bylo z tohoto dílu všechno a zase za týden na